Máme tady Jadberg XGE vestu s nastavitelným systémem ochrany. Balena vychází v sáčku. Vesta je velice bohatě polstrována, kde je použitá pěna o vysoké hmotnosti, především na předním díle. Chráněny jsou i boky dostatečně, takže při střelách z boku, když brankář není úplně ideálně proti střelci, není šance, aby dostal do těchto odkrytých a bolestivých míst. Zároveň je dobře vyřešena i ochrana bicepsů, kdy brankář stojí v postoji a nedochází v těchto místech k hluchému místu, kdy to kolikrát často bolí při střele do ramene, kdy vlastně častokrát to bývá odhaleno. Tady při tom, jak vlastně je to konstruováno, ta vesta perfektně chrání kompletně celou přední a boční část brankáře. U této vesty jsme se snažili brankářům umožnit, aby mohli si volit vlastně přední část ochrany, kdy si můžou doplnit své polstrování podle toho, jestli jsou na střelecký trénink nebo na zápas, když preferují lehčí vestu nebo vestu naopak těžší, aby je mnohem více chránila. Podíváme se na vnitřní systém ochrany. Vnitřní systém ochrany je řešen alveo pruhy, které jsou vkládány do vesty a uchyceny jsou pomocí pruhu látky, který vlastně zachytává tyto dodatečné polstrování. Polstrování lze lehce vyjmout tím, že se vlastně oddělá pruh látky, vytáhne se, může se prát nebo použít jako potom lehčí vesta na normální trénink. Víme, že pokud golman chce, může si sám nastříhat jiné pruhy nějakého jiného chránícího materiálu a vložit do vesty, použije k tomu tyto alveo vložky jako předlohu a nadále použije potom svůj materiál. Takže když vyjmeme dodatečnou ochranu, vestu můžeme vyprat nebo použít. Pokud chceme dát zpátky, otevřeme kapsu, vložíme ochranu a zajistíme ji pruhem látky tak, aby nevyjížděla. Vesta je ze zadní strany celá odvětrávaná. Materiál skutečně je velice lehký, takže brankář, když z přední strany má bohatě polstrovanou vestu, tak ze zadní strany je díky odvětrávání pořád se cítí dobře, protože zadní odvětrávaná strana umožňuje tělu perfektně dýchat. Navíc u naší vest používáme kolem krku bavlněný úplet, který skutečně není žádná umělina, ale je to bavlna, takže je velice příjemná na tělo, nikde neškrábe, neškrtí a je potom proto velice pohodlná.